Ahojte chalani, tu Michal Kopecký, autor programu Magnet na ženy a v tomto štvrtom webinári s expertom tohto ročného programu som si v rámci ultimátneho postoja o myšlienkach, o činoch, o tom, čo máš v hlave a čo ťa vedie dopredu, tak na tento webinár som si pozval naozaj exkluzívneho hostia, Libora Činku, a Libor je asi najznámejší hypnoterapeut v Čechách a čo skoro už aj na Slovensku. Libor je špecialista v oblasti dosahovaní nadštandardných výkonov, výsledkov. Je dokonca autorom bestsellerov Ovládnete svoj mozek, čiže ovládnite svoj mozog. Má niekoľko e-programov, online programov. Tuším, Libor si spomínal, že nejakých 15-16 na efektívnejšie... Je to tak, ja vás první řadě zdravím. Ešte zdvihnem tú laťku, pretože máš toho naozaj za sebou dosť. Si jeden z tých skúsenejších expertov, ktorých mám pozvaný na tento webinár. A taktiež niekoľko programov na rýchlejšie, efektívnejšie učenie, zlepšenú pamäť, motivácia, rýchlejšie učenie angličtiny dokonca, čo sa môže chalanom do budúcna hodiť, a na konci môžeš vlastne spomenúť, že čo všetko riešiš a čo všetko ty vieš pre chlapov spraviť a v čom im môžeš pomôcť. A mám takú pikošku, boli sme samozrejme my v Mexiku spolu pred nedávnom spolu aj s ďalšími chalanmi a niektorí z nich budú v ďalších webinároch s expertmi. A dozvedel som sa o tebe, že ty si bol aj kúzelníkom kedysi. Je to tak, už je dávno, jako malý kluk jsem samozřejmě toužil být kouzelníkem, jako asi možná mnozí, ale nejlepší to bylo v té době dospívání, protože když člověk dělal kouzla, tak na to mohl úžasným způsobem balit holky, že jo? Nebo balit baby, já nevím, jak říkáte na Slovensku. Tak to je naprosto exkluzivní záležitost, protože člověk vybočuje, dělá něco úplně jiného, než dělají všichni ostatní. V první řadě baví, a tím, že baví, tak tam není takové, jako, že chce zbalit, ale ukáže něco neobvyklého, něco, co nedělá jiný chlap. Je to takový ten, já bych řekl, spadá to takové té kategorie, vlastně, kdy jsou prolomeny ledy, nebo v oblasti hypnózy, což je můj obor, tak se tomu říká pattern interrupt, že se prostě přeruší určitý vzorec. Prostě ta žena očekává, že bude balena. A tohle je prostě úplně jinačí. Tady člověk prostě baví ty diváky a ona sama se do toho vlastně nechá vtáhnout. Navíc každá chce mít nějakého toho prince na bílém koni a najednou se objeví někdo, kdo umí něco jinačího. Takže to je báječný koníček a dá se to krásně spojit. Já jsem akorát z té oblasti těch kouzel a toho bavení pár lidí po dobu pár minut přešel na individuální vlastně práci s lidma nebo na velký kurzy, kde těm lidem můžu opravdu pomáhat dlouhodobě, nejenom je pobavit na chviličku, ale kde jim můžu opravdu pomoci udělat nějakou změnu v životě. To znamená, chodí za mnou většina žen, asi 2/3 žen ke mně chodí a 1/3 mužů. A jenom ve vztahu k tématu, tak ku podivu nejenom muži za mnou chodí s tím, že mají problém se seznámit, a nejenom s tím, že mají malé sebevědomí a že neví, jak komunikovat, je jedna z nejčastějších věcí, ale to samé vlastně mají, jenom trošku posunuté mají vlastně i ženy a někdy velmi, velmi krásné ženy, takže to je takové to hluboké prozření, kdy já, když bych si to přenesl zpátky pár desítek let zpět, tak bych si řekl, kdybych tohleto, co umím dneska, že dneska už mi táhne na 48. rok, tak kdybych tohleto uměl, já nevím, 30 let zpátky, tak ty možnosti jsou naprosto neskutečné. Jo, samozřejmě, když má člověk rodinu, když má člověk děti, tak má jinačí hodnoty, ale kdybych to uměl takových 20-30 let zpátky, tak žádná modelka by neměla šanci odolat. A to je presne to, že kedysi, takisto samozrejme aj ja som absolútne netušil, nevedel nič o práci na sebe, o nejakom NLP, o čom sa možno aj budeme baviť počas tohto webináru, o sebamanipulácii a komunikácii, tak už z dnešného pohľadu je to pre mňa v úvodzovkách jednoduché.
takisto už z tvojho pohľadu dnešného, keď hovoríš, že ti ťahne na 48, tak z tvojho pohľadu to už musí byť ultra mega jednoduché niečo ako pobaviť, zaujať, komunikovat, pracovat na sebe s nějakými strachmi. No, ale na začátku to tak pochopitelně nebylo. Na začátku to samozřejmě, já jsem to měl tím, že jsem s těma kouzlama jsem začal vlastně od nějakých 11 let, tak jsem velmi brzo začal zjišťovat, že nestačí si jenom ty věci načíst, že nestačí jenom je umět, ale že člověk potřebuje tu praxi, protože jakmile není ta praxe, tak člověk to může mít načteno horem dolem, může to mít promyšleno v hlavě, jakkoliv chce, ale to tělo nejedná. A nejenom to tělo, ale ani ta ústa, to znamená, člověk nevysloví to, o čem si v duchu jakoby přemýšlel, že řekne. Jo, podobně jako když si v duchu přemýšlíte, jako co řeknete na nějakým rande, aniž jste to opravdu řekli. Ale nejenom před tím zrcadlem třeba, ale aniž jste to před jinou ženou použili, tak vlastně nemáte vhodné souřadnice, není ta senzorická zkušenost, nemáte ten zážitek těmi vašimi smysly a nemůže se to spustit. A to je velmi důležité pochopit, že mnoho lidí si myslí, že něco teoreticky nejdříve musí zvládnout dokonale a pak teprve, že jedno dne bude praxe. A za to bohužel může vzdělávací systém, který nás tímto způsobem vede. Ale když se podíváte třeba na špičkové herce, tak zjistíte jednu velmi důležitou věc. Ti lidé velmi intenzivně trénují. Oni se to neučí doma, jako že si to nabiflují, jako my jsme zvyklí ze školy a potom přijdou na scénu, jako my jsme kdysi přišli před tabuli. Ne, to se trénuje, prostě je x vlastně zkoušek, kdy se to testuje, co se řekne, kdy se řekne, jakým způsobem se to řekne, na co se dá důraz, když třeba je Romeo a Julie, tak jak on to má říkat, aby jí okouzlil. A to ten člověk neřekne na základě toho, že si to bude v hlavě představovat při čtení textu. To samozřejmě trošku pomůže, ale musí tam být ta realita. To znamená, já lidem říkám a říkám to těm nejenom mladým mužům, protože za mnou chodí starší muži, kteří naopak třeba hledají nový vztah a tak se tam o tom bavíme, že je důležitá, velmi důležitá ta zkušenost a je důležitý dovolit si selhat. Vyhnout se té přílišné snaze, jako za každou cenu jí zbalit, za každou cenu jí okouzlit, vyhnout se té křečovitý myšlence, nesmím selhat. Zase to mám podloženou zkušeností z různých oblastí, protože jsem nejenom vystupoval jako kouzelník, vystupoval jsem potom později před nejenom desítkami, ale třeba stovkami a někdy tisíci lidí, kdy jsem přednášel. A jakmile tam máte myšlenku toho typu, teď se mi nesmí tohleto pokazit, ne abych udělal tohleto, teďka se strapním, jak na mě bude koukat, tak vlastně tam vkládá člověk zbytečné odbočky a nemůže se soustředit. A jakmile se člověka laserově soustředí, a to je vlastně ten můj obor, je hypnóza, protože hypnóza je velmi intenzivní soustředění, tak jakmile se uvedete do souladu vlastně těla i mysli a ponoříte se do toho s tím, že to děláte pro ty lidi v tom případě, v případě, že komunikujete s nějakými ženami, že chcete je pobavit. Já když jsem kouzl, tak jsem je chtěl je primárně pobavit. A to, že oni mě potom v důsledku začali balit, tak to byl ten vedlejší efekt. Čiže nešiel si primárne potom, že ich chceš zbaviť, ale potom, že ich chceš pobaviť? Mm-hmm. A ono, áno, samozrejme, to je princíp toho magnetu na ženy, že nesnažíš sa ich naháňať, ale byť ten, čo ich priťahuje. Ty si to konkrétne spravil napríklad tým bavením a tými kúzlami, čo je perfektná analogia k tomuto programu. A keď už pri tých kúzlach, máš nejaké tipy, takto veľmi jednoduché tipy pre chlapov, ako sa môžu dostať vlastne k tomu v úvodzovkách zabávaniu tých dievčat, nejaké tipy ohľadom jednoduchých trikov, alebo či majú prísť do baru, vyťahnuť balíček kariet a že pozri, niečo ti ukážem, alebo akým spôsobom, aby ste to vedeli veľmi jednoducho predstaviť. Určitě se to tak dá, myslím si, že nevím, nakolik si to pamatuju dobře, protože už to mnoho let, co jsem to četl od Neila Strause, hru asi a taky vyšla na Slovensku, že jo, tak tam jeden z těch pick-uperů dělal kouzla, tak je možné to dělat tím způsobem, že člověk má po kapsách balíček karet, má nějaké drobné předměty. Za mě to bylo extrémně komplikované, protože za nás nebylo pochopitelně YouTube,
Já když jsem začínal, tak vyšla tak jedna kouzelnická knížka, tak za 4 roky. Dneska se dají běžně koupit v knihkupectvích. A je potřeba vědět jednu věc, a to je moje hluboká zkušenost. Já jsem v roce 92 vyhrál mistrovství republiky v moderní magii, ale to nijak neznamenalo, že třeba mě diváci brali líp, protože běžný průměrný divák nerozezná mistrovské niance. To znamená, ten průměrný kouzelník, a zažil jsem to, když jsem třeba vystupoval v Německu, tak průměrný kouzelník si vydělával víc než já, přestože já jsem dělal špičkové věci, ale jenom tím způsobem, jak si vlastně řekl o peníze, jak vlastně udělal to call to action, jak vyzval ty lidi, tak jenom to vytvářel ten rozdíl. On nebyl lepší než já, on byl horší než já, ale udělal tam pár drobností, které to naprosto změnily. Zatímco já jsem odvedl perfektní svoje mistrovské vystoupení a s představou jsem mistr republiky, vy se na mě budete koukat 12 minut, nebo kolik jsem dělal, a pak vás obejdu s kloboukem, protože to byla velikánská výzva, jo. Dělat kouzla na jevišti, kde máte krytý záda, kde máte krytý boky, tam můžete dělat spoustu věcí, ale když máte kolem sebe lidi a dělat něco třeba v baru nebo dělat něco na ulici, to je úplně jiná situace. A já jsem to věděl, já jsem to chtěl využít, já nevím, možná znáte z televize Derena Browna, možná znáte pořád Magie a manipulace mysli, tak to je nejenom vynikající kouzelník, ale vynikající psycholog a ta jeho zkušenost právě z té ulici, ta street magic, to je, jakkoliv to může vypadat jako něco podřadného, tak v tomto směru je to nejvyšší možná liga, protože ano, když si můžete zaplatit špičkový rekvizity, když máte jeviště, když si uděláte aranžmá jako řekněme David Copperfield, tak můžete dělat zázraky, ale diváci ku podivu ocení právě ty věci, které se dělají s běžnými předměty. To znamená úplně ta primitivní kouzla, která najdete v každé kouzelnické knížce. Když použijete něco třeba v tom baru, v tom podniku, kostku cukru, slánku, necháte ji propadnout stolem, uděláte něco s mincemi, uděláte něco jednoduchého s pár kartami nebo s pivními ptácky, jo? Roztrháte je, střelíte. Dneska vy máte tu možnost, že si můžete najít spoustu věcí na YouTube, jsou kouzelnické obchody v Čechách, za mě to bylo 4krát do roka na kouzelnickém školení, si člověk něco mohl koupit, že to kolegové třeba vyrobili, ale dneska tu možnost máte a můžete doslova okouzlovat krásné ženy, krásné dívky a pak si můžete vybírat. Vy si jak sobě přitáhnete a najednou je spousta a pak už si jenom vybíráte, když to tak řeknu. To je ohromující vlastně příležitost v tomhletom umět něco, co není úplně běžná věc. Teďka teda doufám, že nezačne celé Slovensko a celá Česká republika chodit do kouzelnických kroužků, protože to samozřejmě taky jde o to něco umět. Není to o tom naučit se jenom pár věcí v tom kouzelnickém klubu, ale pro tu běžnou zábavu vám stačí něco úplně jednoduchého. A teďka řeknu důležitou věc. Nejde o to ukázat jako trik toho typu a teďka koukej, teďka čum, jo, teďka prostě, jo, a teďka tě dostanu. Ale je důležité to udělat naopak, buď to takým tím přístupem, jakože vyprávíte příběh a místo 4 karet, který máte, tak vyprávíte příběh o 4 osobách. A dá tam ten život. A to má rád každý lidský mozek, ale ženy to mají rády ještě o to víc. To znamená, udělat karetní kouzlo je fajn, udělat brilantní karetní kouzlo je perfektní, ale vyprávět k tomu příběh je úplně jiná dimenze. A já principiálně to dělám pořád, akorát už nepoužívám ty karty, protože ty změny, které dělám v psychoterapii, tak ty se odvíjejí od toho, že já lidem vyprávím mimo jiné v tranzu, nebo dokonce ani lidé nemusí vědět, že jsou v tranzu, že používám třeba formy konverzační hypnózy, taky jim řeknu spoustu příběhů, které zdánlivě mohou být jenom zajímavé nebo zábavné, nebo dokonce někdy toho člověka jako i třeba ani nenadchnou. Ale já tam vložím do toho něco, co se posčítá s těmi dalšími prvky, které jsem řekl, a vlastně tím vytvořím to zaměření toho člověka, ten nápad toho člověka, aby o něčem uvažoval. Aby třeba uvažoval o nějakých důležitých hodnotách. Už jenom třeba tím, že vyprávím o tom, jak před ženou, klidně si dovolím vyprávět terapii, příběh muže, který má problém se seznamovat, a vyprávím jí o tom, co vlastně ty chlapy trápí, že třeba neumí komunikovat, že neumí klást správně otázky,
ale já jí ho nevyprávím náhodně. Já jí ho vyprávím z toho důvodu, že slyším, že ona sama neumí třeba klást otázky nebo neumí si povídat. A tím, že já vyprávím příběh o někom jakoby jiným, tak když člověk vypráví příběh, tak proti příběhům se člověk nebrání. Když člověk dává rady, nebo když říká, měla bys tohleto, neměla bys tohleto, tak vznikají prostě překážky, je to tak říkajíc kosa na kámen. A ty skutečné změny a skutečný vliv vzniká jemně a spíše neviditelně. To je spousta niancí a dá se to spojit, dokonce jsem viděl ve City kouzelníky, kteří, nebo jednoho jsem viděl brilantního, který dělal vlastně kouzla a zároveň přitom dělal vlastně psychoterapii, že dělal změny, ne, že by to bylo nějaký jakoby zázrak z hlediska psychoterapeutického, ale celková kompozice byla velmi zajímavá. Nicméně podstatná ta myšlenka, kterou bych vypíchl, je příběhy. A vracím se k tomu, ten herec neřekne ten příběh na základě toho, že se ho doma načetl a že teďka přichází poprvé na jeviště a vybalí ho. Zažil jsem třeba Jana Krause, který se takřka zakoktal, zadrhával, protože poprvé vyprávěl nějakou záležitost, která se mu stala. Ale jakmile to začne vyprávět po druhé, po třetí, někde jinde, tak už to bude vyprávět plynule. Když poprvé slyšíte vtip, tak ho poprvé neřeknete sami za sebe dokonale. Uděláte tam nějakou chybu, uděláte chybu třeba v načasování, něco řeknete v jiném pořadí a dělat si z toho hlavu, dělat si z toho starosti, teďka jsem to zkazil, teďka jak se na mě bude koukat, to je hloupost, tam je potřeba jít dál, nemít připravený jeden vtip, nebo já když jsem kouzl, nemít jenom jedno kouzlo, ale sérii kouzel a mít připraveno něco, o čem jste si jistí, že bude fungovat, tak na závěr. Jo, vyhnout se tomu, že uděláte třeba to nejlepší, nebo řeknete to nejlepší na začátku a potom to půjde dolů, ale ono by to mělo gradovat. A to je dobrý si natrénovat to, co prostě má být na konci, 1-2 efekty nebo 1-2 příběhy, vtipy, tak to by mělo být ke konci. A je důležitý, já to říkal už kdysi Joe Vitale, asi možná znáte z filmu Tajemství, tak já ho znám z doby dřívější, protože vlastně jsem se od něj učil mimo jiné různé marketingové postupy, protože v tom je v první řadě dobrý. On není nějaký zázračný spisovatel, on vybudoval svou kariéru vlastně na internetovém marketingu, na e-knížkách a tak dále. A já jsem od něj kdysi koupil vlastně takový e-book asi za $30 a teďka nevím, jak se přesně jmenoval, ale bylo to něco ve smyslu, jak i v dobách největší krize se živit jako bavič. A ta celá e-knížka, která byla možná o 10 stránkách, možná dokonce o méně, tak obsahovala jenom asi 3 nebo 4 rady. Ale byly užiteční a málo kdo tuší, že někdy jedna jediná myšlenka, která zdánlivě vypadá jako hloupost, když se přenese do praxe, tak vytvoří ohromující vliv, ale musí se přenést do praxe. Vy nezvážíte jenom vlastně v hlavě. A takovou jednou z těch zkušeností právě z tohoto e-booku bylo, že je potřeba vlastně podobná věc, co jsem vám tady říkal, prostě mít připravenou sérii vtipů, říct vtip, dát kratičkou pauzu a ignorovat naprosto reakce, jestli se budou strašně smát nebo nebudou smát, bude mrtvolný, dítě ho nevadí. Bez mrknutí oka, s pokrovou tváří prostě pokračovat dál. To je důležité. No a potom mě napadá taková souvislost, já kdysi dávno, když jsem opravdu začínal s kouzly, tak jeden z mých učitelů se setkával dokonce s mistrem světa z Rakouska Christianem Stelzlem, který mimochodem dlouhou dobu spolupracoval s firmou na výrobu karet, které vy znáte, s firmou Pětník. To jsou karty, které koupíte v každém papírnictví. A Christian Stelzl tam tenkrát fungoval jako poradce, protože byl mistrem světa. A ten můj známý vlastně od něj dostával spoustu karetních triků a tak mě je potom učil. A já si vybavuju, jak Christian Stelzl měl perfektně propracované takové ty věci, když se mu něco nepovede. A on to úžasným způsobem těžil. On třeba vzal do ruky balíček karet a teďka mu upadla karta. Že? A on se podíval na tu kartu na zemi, pak se podíval na ty diváky, usmál se, podíval se znovu na tu kartu a pak se znovu podíval na diváky, vytvořil očekávání, vytvořil napětí, luskl a v tom okamžiku ta karta ze země vyskočila zpátky.
To znamená, on tím, že prožil ten neúspěch, když trénoval, zjistil, že mu upadla karta, tak on přemýšlel, jak to vyřešit tu situaci. A vymyslel způsob, jak prostě udělat takový jednoduchý banální trik, na to jednoduchá rekvizita, která, já nevím, možná může stát jenom 150 korun, já nevím, kolik je to na eura. Jo? Asi 4-5 eur. No, jo, prostě banální, prostě ringcír, banální, prostě pomůcka. A on ale on to schválně zakomponoval potom do toho vystoupení opakovaně, ale ne to samé. Jemu znovu upadla karta, on se znovu podíval na kartu na zemi, podíval se na diváky, usmál se, luskl, nic se nestalo. Diváci jako koukali, co se děje, a on tukl špičkou boty na tu kartu a ona se mu přilepila na tu kartu, protože tam měl připravenou žvejkačku. A tou botou si vlastně elegantně prostě tou nohou si podal tu kartu. To znamená, vygradoval, prostě, jo, dělal různě takovýhle efekty, nebo to udělal opačně, podle toho, jak cítil, že prostě to na to publikum bude fungovat. Ale to by se nestalo, a ani já bych třeba se nestal v roce 92 mistrem republiky v moderní magii, kdybych neprožil spoustu neúspěchů. Kdybych neměl trému, ale šel jsem dál a dál a byla doba, kdy já jsem moc nechtěl vidět diváky. Ale pak jsem zjistil, že ty nejlepší reakce jsou právě u stolu. Jsou mnohem lepší, když máte složitý rekvizity, drahý rekvizity na jevišti, tak mnohem lepší reakce jsou, že uděláte úplně banální trik, ale jak jsem říkal, hezky ho zahrajete. Dáte k tomu příběh, dáte k tomu nějaký vtip. Půjčíte si od ní prstínek, uděláte banální trik s prstínkem, provázkem, něco, jo, tak to publikum, a v tomto případě ženy, tak je naprosto nadchnete. Ale vy můžete kouzlit i jiným způsobem. Dá se kouzlit, a to je můj obor, dá se kouzlit pomocí řeči, dá se kouzlit pomocí hlasu, dá se kouzlit pomocí řeči těla, pomocí očních pohledů. To, jakým způsobem se na ní díváte, kdy aniž byste řekli slovo, tak vysíláte do její mysli, jako kdybyste se dívali skrz ní, někde na druhý konec její hlavy. Ale vysíláte myšlenku, máš v sobě víc, než si myslíš. A na vědomí úrovni to je těžko pochopitelný, levým mozkem je to těžko pochopitelný, ale logika a levý mozek je až něco, co jsme si vybudovali a rozvinuli v průběhu civilizace, ale ta řeč těla a tyhle záležitosti, jako jsou pohledy, ty jsou vývojové mnohem starší a působí mnohem víc. A to, jak vy se cítíte, tak to můžete přenášet navenek. To znamená, proto je důležité se cítit uvolněně, pohodově a být bavičem. Já teďka trošku skočím, ale třeba jeden z opravdu špičkových kouzelníků je zařazen do Guinnessovy knihy rekordů a i když ho už dneska nevídáte, protože on vystupuje prakticky jenom v Las Vegas, ta doba, kdy vystupoval v televizích, už poměrně jakoby od 2.0. David Copperfield je opravdu neskutečný dříč, vystupuje 500krát za rok, dvakrát za večer vystupuje v Las Vegas v hotelu MGM a jeho vnitřní postoj je, já jsem bavič. A neříká to, ale to vysílá k těm lidem. Vysílá tam, já vás chci pobavit. Ne, já jsem ten borec. Jo, to já jsem zažil třeba, když si dávno byli v Karlových Varech, byly soutěže na Charivari. A tam byli třeba umělci z Ruska, to byli taky ty tvrďáci, kteří byli namyšlení. No, logicky, kdybyste byli na jejich místě, tak byste byli namyšlení asi taky. Oni byli vynikající, ale oni tím režimem byli podporovaní v tom, aby si o sobě mysleli víc, protože kdo tam byl umělec, nebo kdo byl voják, nebo politik, tak se měl lépe než ty ostatní. A byl tam třeba jeden skvělý kouzelník, ale ten vystupoval tak nabubřelým způsobem, že se s ním nikdo nechtěl bavit. Jakkoliv byl skvělej, tak prostě to byl úplně jinačí rozdíl proti třeba západním kouzelníkům tenkrát, kteří byli velmi skromní. A to je případ Davida Copperfielda, který je vnitřně bavičem, který chce dávat. Ne ten, který chce ohromit a který chce ukázat, vy jste úplní blbci. To je chybný postoj. Takových kouzelníků jsem zažil spoustu a ono to platí i prostě v životě. Jo? Jakmile člověk ze sebe dělá prostě borce, tak ano, možná zaujmete spoustu lidí, ale bohužel zaujmete spoustu chlapů, spoustu kamarádů, ale nikoliv ty ženy, o které vám třeba jde. Ako?
to sú také myšlenky, to sú také nápady. Ja sa tu usmievam ako počas celej doby, čo to rozprávaš, pretože ja v rámci toho, aby som to chlapom trochu priblížil, tak ty si momentálne práve počas týchto príbehov a počas týchto vecí tam zakomponoval toľko myšlienok ohľadom toho postoja. Nie len čítať, ale aj robiť tie veci, mať pripravené nejaké alternatívy, ísť pomocou tých chýb, niekoľkokrát si to natrénovať pred tým, ako to spravíš. A si tam krásne všetko do toho príbehu zakomponoval, ale ja si myslím, že je to veľmi hodnotné pre nich a oveľa skôr si to zapamätajú tieto myšlienky, keď si spomenú, možno nikdy nevieš, možno o 3 roky si spomenú, ako ty si urobil nejaký kiks, ako Liborčinka spravil nejaký kiks s kúzlami. A zapamätajú si to vďaka tomu, ako si to teraz povedal, takže je to skvelé. Libor, spomínal si na začiatku, keď si hovoril, že v rámci tých hypnoterapií chodia k tebe chlapi a ženy a dostaneme sa aj k chlapom, ale mňa veľmi zaujíma aj určite chalanov bude zaujímať, s čím tam tie ženy chodia, akým problémom, respektíve skúsim povedať, prečo aj krásne ženy, proste neviem, tieto modelky, fotomodelky, tie najkrajšie ženy v triede, v práci, majú problém so sebavedomím a problém, ja neviem, zoznámiť sa s chlapom. Prečo to tak je? Pretože my chlapi, a ja som si kedysi myslel, že to len my máme problém so sebavedomím, my chceme tie ženy a oni sú dokonalé bájne bytosti, ktoré sú úžasné a vôbec nemajú nejaké pochybnosti alebo nízke sebavedomie, sebahodnotu, sebaobraz. Takže prečo to majú a skús tým chlapom približiť, aby si uvedomovali, že aj ženy majú problémy a majú nízke sebavedomie a chcú sa zoznamovať. Já to vezmu odjinud, protože mým oborem je vlastně paměť, zrychlené učení a já jsem vlastně při té cestě a velmi zajímavým odhalování za posledních 20 let, tak jsem zjistil jednu věc, že vlastně hodně problémů nám dělá vzdělávací systém. Protože ve vzdělávacím systému je člověk upozorňován na chyby. A není tam ukazováno, v čem je člověk dobrý. To znamená, já řeknu teďka jeden příklad, na který si prakticky můžu dát copyright, protože ho říkám na kdejakém webináři. Ale když jsme chodili do školy nebo možná, já nevím, jaká je věková kategorie těch vlastně tvých klientů, posluchačů, tak třeba někdo má i děti a děti třeba chodí do školy, nevím, a třeba po rozvodu, ale má to třeba děti. A teďka tam si můžete všimnout, že to dítě, nebo vy kdysi dávno, když by se psala nějaká slohová práce, a teďka si představíte stránku, a kdyby to byla normostránka, tak to je nějakých 1800 znaků. A teďka si představte, že člověk napíše něco kratšího, 1000 znaků nějakého textu. A v okamžiku, kdy tam člověk udělá třeba 10 chyb, buďme u 10 chyb, jo, tak co dostane za známku? Dejme tomu, že tam je 5 hrubek, 10 chyb a je rozsah 1000 znaků. Tak 3 určitě. 3 určitě, někdo 4, někdo prostě 5 v naprostý pohodě dostával. A já tvrdím jednu věc, že to je naprosto nelogické, protože 1000 znaků, pojďme se na to podívat matematicky, tak je 100%, 100 znaků je 10% a 10 znaků, to znamená těch 10 chyb, nějaké tvrdé, měkké i něco, tak je 1 jediné procento. A teďka proč o tom říkám? Protože my jsme za 1 jediné procento chyb dostávali, já nevím, dobře, nebo dostatečně, nebo dokonce nedostatečně. To znamená, bylo ignorováno 99% toho, co bylo v pořádku. A není žádná alternativa toho typu, ale ty děti se to měly naučit. Ne, učitelé to měli naučit, protože člověk se učí přes vzory. A pokud ten učitel dopředu neukázal mnoho vzorů, jak on píše, nepřečetl mnoho zajímavých děl přímo v té škole, tak to dítě za to nemůže. A teďka proč o tom hovořím? Protože my jsme takhle byli podmiňováni minimálně na základní škole, programování na to, všímat si dominantně chyb. To znamená, je vcelku logické, že lidé se bojí dělat chyby. Opravdu nejčastější fobie, největší strach je z vystupování na veřejnosti. A to znamená zmluvení. Zmluvení před druhými lidmi
obava z toho, jak bude člověk posuzovat. A možná, že právě to je jeden z důvodů, proč jste tady v tomto programu vlastně tady u Michala, protože se obáváte, co tomu druzí lidé, respektive ženy řeknou, co budou říkat, jak budou komentovat to, jak jednáte. My jsme prostě byli do značné míry naprogramováni na to všímat si chyb a nevšímat si, v čem je ta kvalita. A proto ke mně, k mým kolegům, terapeutům, chodí spousta lidí, a to je vůbec nejčastější problém, sebevědomí, protože bylo opravdu systematicky sráženo. A jak vy uděláte ten zvrat, tam je důležité přemýšlet logicky. Já jsem dneska třeba dostal úžasnou zpětnou vazbu, kdy jsem měl sezení s jednou klientkou, která přišla, měla poměrně poničené sebevědomí a během 90 minut tím, že se zabývám špičkou neurolingvistikou, tím, že jsem studoval přímo u doktora Richarda Bandlera, tvůrce neurolingvistiky, tím, že se zabývám špičkovou hypnózou, tak během jednoho jediného sezení jsme udělali něco, co ona absolutně nečekala. Její život se změnil, ona začala na sebe nahlížet úplně jinak. Začala si všímat, jak věci fungují, kde je dobrá. A k tomu nejsou potřeba žádné jakoby magické nástroje. K tomu stačí pár dobře zvolených nástrojů. A jeden z nich, jakkoliv to bude vypadat zvláštně, a nevím, jak vás to překvapí, jakou má účinnost, je, když si začnete všímat nikoliv vašich zkušeností typu podařilo se, nepodařilo, nebo udělal jsem to dobře, nebo udělal jsem to špatně. Ne jako černá a bílá myšlení, ale škála. Představit si třeba 10 nějakých stupňů nebo procentuální škálu a extrémně důležité je si všímat, kde je člověk dobrý. A právě proto potřebujete prožít mnoho zkušeností a jakkoliv nebudete na začátku skvělí třeba při vyprávění nějakého vtipu, tak je důležité si všimnout třeba to, že jste dokázali říct třeba na začátku třeba jenom 20%. To je prostě výborně. A pak si všimnout, dobrý, a teďka jsem ho podruhý řekl, já nevím, ze 45%. Nebo už je to, předtím to bylo na 2 a 10 je nejlepší a už jsem teďka na 6. A teďka, proč vám to říkám, nejenom, že tím můžete velmi výrazně ovlivnit vlastně ty svý programy v hlavě, protože vy nemůžete zároveň myslet na problémy a zároveň na úspěchy. Když se na něco soustředíte, tak jakmile se soustředíte na problémy, tak budete logicky dostávat problémy, protože je to jako kdybyste sedli do auta, a zase copyright Liborčinka, se tam dejte, je to jako kdybyste si sedli do auta, kde je porouchaná, ale kde je navigace, vy chcete jet třeba s nějakou dívkou, s nějakou ženou někam na dovolenou a vy do té navigace naťukáte nechci jet do Rumunska. Nechci jet do Rumunska. No kam vás to dostane ta navigace? Když se zabýváte, kam nechcete jet. A náš mozek funguje podobným způsobem. Jakmile se zabýváte tím, kam nechcete jet, tak to zákonitě dostáváte. Vy dostáváte to, na co myslíte. To není esoterika, to není magie, to není, že vám nadělí vesmír. Tak funguje mozek a kdybyste se tím zabývali z medicínského hlediska, tak byste zjistili, že tam je nějaký retikulární systém, který je systémem pozornosti a tak dále. Ale to je irrelevant. My dokážeme myslet jenom na pár věcí. A jakmile se člověk soustředí na všímání si problémů, a proto o tom hovořím, tak potom nemůže vnímat dobře, kde je úspěšný. Vy to potřebujete jenom otočit. Abyste vy získali sebevědomí, tak si všimněte, co se podařilo, ne co se nepodařilo. A uvědomte si jednu věc, že teprve přes vlastně zkušenosti se člověk učí, ne přes teorii. Jo, nikdo se nenaučí mluvit jazykem teoreticky. Nenaučíte se jazykem mluvit tím způsobem, že se nabifujete gramatiku. To je naprostý nesmysl. A je mi jedno, že celý svět bude proti mně, protože já už jsem dokázal na tisícovkách lidí, že to prostě funguje úplně opačně. Mě totiž nezajímají pedagopapouškové. Mě nezajímají teoretici. Mě zajímají nejenom výkony, které fungují, ale mě fungují nadstandardní výkony. V jakékoliv oblasti, to je sportu, podnikání, balení, jo, kdekoliv. A teďka proč vám to říkám? To nemá jenom tento význam, že vy si zvednete sebevědomí. Že budete jednat a budete si všímat, v čem jste lepší. A tam ta extrémně důležitá věc je, že vy to můžete využít. Protože ty ženy mají také poničené sebevědomí. Také se cítily trapně v té škole. Také měli třeba ty kamarády nebo kamarádky, který je prostě schazovali. A vy tím, že si budete všímat, v čem ona je dobrá, tím, že to oceníte, tak ohromným způsobem získáte. Vy se odlišíte.
Budete úplně jinačí než ty ostatní. Ke mně, když přijdou ty klientky a jsou u mě, já nevím, prostě chviličku a já se jich třeba ptám, říkám, když už si teďka tak povídáme posledních pár desítek minut, rád bych se vás zeptal, co vám to přináší, co vám to dává. A nejčastější, prosím vás, nejčastější odpověď, která se tam objevuje, je, no víte, já tím, že jsem vám tady řekla ty věci, tak jsem si úplně srovnala myšlenky. A já jim říkám, no ale si povídáte s kamarádkama, nebo povídáte si se známými. No jo, ale to je u vás je to úplně jináčí. Vy mě neposuzujete. Já je neposuzuju, já jim neříkám, jako tohle jste udělala blbě. Já naopak si všímám, kde ona udělala něco dobře. A naslouchám zvědavě, protože já nemůžu jí nějakým způsobem radit a říkat, jako, co dělá dobře, co dělá špatně. Absolutně to nemůžu udělat, protože já nežiju její život. Já nemám její povolání, já netrávím čas jako ona, nejsem v kolektivu, kterým ona je. A je naprosto zbytečné posuzovat druhé lidi a říkat, to je blbec, nebo to ona je úplně pitomá. To je nesmysl. Já nežiju její život, vy nežijete život těch druhých lidí. A naopak, když bude člověk zvědavě naslouchat a ocení něco, v čem je ten druhý člověk dobrý, teďka neříkám na začátku, tam samozřejmě Michal vám řekl určité strategie. To je ten pattern interrupt, že jste prostě jinačí, že hnedka prostě nezáříte očima, já tě chci, jo, ale si chováte se jinak. Ale potom, jakmile navážete ten vztah, a to je ta důležitá věc, tak musíte vytvořit takzvaný raport, potřebujete naslouchat a potřebujete se jakoby dívat na ní, tak říkajíc, s úžasem nad každou věcí, která se vám, kde ona je v něčem úspěšná, kde se něco podařilo. Môžem ešte zapamätať si myšlienku. Ja som, ako hovoríš o tom, že ženy majú nízke sebavedomie na základe toho, že tá spoločnosť ju kritizovala, povedzme, robila chyby a tak ďalej, tak akurát práve dneska sa mi to hodí. Ja poznám Sofiu od jej 15 rokov. Dnes môže mať okolo 20-22 rokov. A ja som jej dnes napísal správu, po niekoľko mesiacov sme sa nebavili, a ja som jej napísal, že chcem ťa pochváliť, Sofi, ako za tú fotku, ktorú tam dala. Pamätám si ešte, ako si vyzerala v 15, keď sme sa spoznali. Už vtedy som videl v tebe potenciál, ale čo si za tú dobu odvtedy spravila je fantastické. Ušla si kus cesty a je z teba žena. Zrovna ako bola trochu pri sebe a tak ďalej, že asi možno mala ešte nižšie sebavedomie predtým, a ona, čo mi ona na to odpísala. A prirodzene teraz v tomto momente je to ako 9 z 10, 10 z 10 top krásna žena, o ktorú majú chlapi záujem, a ona mi na to odpísala, že vstala som a od rána som mala zlý deň až doteraz. Ďakujem, vyčaril si mi úsmev na tvári nie tým, čo si napísal, ale tým, že to je od teba a dokážeš ma aj pochváliť. Čiže aj toto je krásny príklad toho, že aj tie krásne ženy majú vo svojom okolí ľudí, ktorí ich proste sekajú dole, kritizujú, majú nízke sebavedomie aj z minulosti. Ako? Velmi často. A já jsem za poslední rok měl poměrně hodně klientek ze Slovenska, které měly naprosto destruované sebevědomí. Protože stačí drobná poznámka a mozek ženy prostě funguje trošku jinakým způsobem. Tam ta levá, pravá mozková polokoule jsou propojené mnohem, řekněme, jakou silnější informační dálnicí, to znamená, jim se, jakoby, nemyslím ve špatným, ale prostě se jim tam, prostě do logického myšlení se jim tam prolínají emoce, jo, zatímco u mužů my to dokážeme víc oddělit. A nemám proto žádný speciální výzkum tady z Čech nebo ze Slovenska, můžu to říct jenom jakoby obecně, ale ženy mají jakoby takovou trošku větší tendenci k tomu černobílému myšlení. To znamená, ona ti napsala, že prostě má celý den mizernej. Ona si jenom nevšimla, kdy byly ty dobré věci. A třeba lidi, kteří ke mně přichází do terapie, tak vlastně lidi mají problémy právě z těch důvodů zejména. Jo, že neumí objektivně si všímat světa, protože tomu ani ve školách nebyli učení. Škola neučí logiku, to je kousíček logiky a je to víc pseudologika. Jo, tam prostě se učí spousta nesmyslů. Kdybych to řekl na jazyky, tak teďka uvedu příklad. Říkal jsem před chvíličkou, jsem schopen se pohádat s celým světem,
se všema pedagogama na světě, kterými budou tvrdit, že potřebujete pro učení se jazyka gramatiku, protože stačí ve skutečnosti si uvědomit, že když si vezmete překladač, nějaký software, který je překládá, a dokonce se vezmete software pro překladatele za, řekněme, 30, 40, 50 tisíc českých, tak ten software sám nepřekládá. Teďka se zamyslete, jak to, že něco, do čeho můžete dát veškerou slovní zásobu, veškerý gramatický pravidla, jak to, že to samo nepřekládá. Otočme to, když se naučíte veškerou gramatiku, veškerá gramatická pravidla, tak nebudete umět jazyk. Ten jazyk je o té praxi, o tom, že ve skutečnosti slova mají nějaký význam, ale poměrně zanedbatelný, ale řeč těla, právě ty pohledy, gesta, intonace, jak je co vysloveno, to má mnohem větší význam a proto je důležitější učit se v praxi jazyky, a nejenom jazyky, ale cokoliv v praxi, a teprve na to dodávat jako kousky vlastně teorie, nebo musí se to vhodným způsobem vlastně střídat. A mnoho lidí tím, že se ale bojí, tím, že se bojí dělat chyby, protože ve školách jsme se začali bát vlastně dělat chyby, tak potom ani nemohou být úspěšní. To znamená, oni něco zkusí jednou, ono jim to nevyjde, což je zákonité, těžko vám něco vyjde hnedka na poprvé, a usoudí, že na něco nemají. A tohle se stane opakovaně. A to je jedno, jestli muž nebo žena. A proto lidé o sobě pochybují. Ale vy když vlastně oceníte u někoho tu snahu, že něco udělá a vypíchnete tam, že se tam něco povedlo, tak tomu člověku pomůžete růst a tak si můžete vypěstovat doslova partnerku, která bude mnohonásobně nejenom krásná, ale zdravější, než jsou všechny ty ostatní, protože říkám, chodí ke mně velmi krásné ženy a nemají vztah. Jeden z důvodů je, že se je mimo jiné bojí oslovit muži, protože předpokládají naprosto mylně, ona je tak krásná, že má mnoho partnerů. Ale protože to většina předpokládá, tak ona nemá žádného. Mm-hmm. Jo, proto si někdy najde nějakého pro vás ošklivého debila, který ale naslouchal. Člověk si říká, takový hnusák a má takovou krásnou ženskou. Ale on udělal jenom něco jinak. Můžete mít jakoukoliv ženu, když s ní vhodně budete komunikovat a využívat to, co vás tady Michal vlastně učí a použijte k tomu trošku, ale opravdu zdravého rozumu. Ne pseudorozumu a toho, co nás učili pedagopapouškové a prostě pseudoautority v průběhu vývoje. Žijeme v době, která prostě je neskutečná, kdy máte příležitosti, kdy máte Facebook z x věcí a to, co vás prostě Michal učí, tak toho využijte. Ty možnosti jsou ohromující. Kus psychologie, upřímnosti, vhodné komunikace a prostě ženy se kolem vás budou jenom točit. Samozřejmě proto musíte nejdřív něco udělat. Nemusíte kouzlit. Ale budete kouzlit, i když nebudete kouzlit, protože budete kouzlit myšlenkově. Toto od úplne prvej kapitoly, od prvého mesiaca toho chlapov učím na konci mesiaca, že vždy rozmýšľajte, ako tie veci môžete zaviesť do praxe. Pracovne zošli, vypracovať si to, isté veci robiť. A nielen, od prvého mesiaca v každom jednom module, v každej kapitole to treba spomínať. A je super, že si to vytiahol ty, že to počujú zás od niekoho iného. A že vidia, že to dáva zmysel, nielen tu sedieť a pozerať videá a všetko ešte predtým, ako to spravia, chcieť vedieť, mať v hlave všetky scenáre, čo ak odpovie toto, ako s ňou ďalej komunikovať a ona ako náhle spraví jednu vec, ktorú nečakáš, tak si náhratý. S čím bavili sme sa teda o ženách, Libor, že s čím majú oni problémy a že netreba pri nich predpokladať, že majú milióny chlapov a všetci chcú. Práve preto aj ja, keď som komunikoval práve s tými modelkami, hosteskami, fotomodelkami, tak som zistil, že nízke sebavedomie, chlapi sa ich boja. Keď som robil s nimi interview, tak akým spôsobom ťa chlapi najčastejšie oslovujú. Ona mi povedala, že ma neoslovujú. Takže ja som bol ako vyhúkaný z toho, že ako je to možné. No asi sa ma boja. Čiže chlap, ktorý, ako si naznačil, môže byť o menej pekný, menej inteligentný, menej bohatý, ale išiel do akcie, nebál sa, bol sebavedomý a vzal si, čo chcel.
a vedel, čo chcel, tak ten získal viac ako kľudne krásny, inteligentný chlap, ale ktorý nespraví nič preto. A čaká, že možno si pozrie, ako sme sa bavili predtým, film Secret a nejakú ženu si predstaví a nič preto nespraví. A skús k tomu povedať ty niečo viacej k tomu Secretu, lebo je to taká obľúbená téma. Teďka se mi nahrál, to se mi stalo, že mi právě přišla jednou jedna klientka, bavíme se a ona najednou přesně s tím začala, říká, a teďka mi poraďte jako specialista na Joe Vitala, protože já o něm vím dávno, než vlastně vůbec bylo tajemství, film nebo knížka, já jsem se od něj učil asi o 5 let dřív, vlastně ty marketingové postupy, jak jsem zmiňoval třeba tu knížku pro ty baviče, ale se mě ptá, a teďka mi řekněte jako specialista na Joe Vitala, jak to teda mám dělat. Já teda si špatně vizualizuju. A vypadlo z ní, že ona si opravdu intenzivně vizualizuje toho hodného chlapa, ale nedělá proto vlastně vůbec nic. Jo. A tohle to ale není jenom vlastnost žen, to dělají ty muži. Já si vzpomínám, chodil ke mně kdysi dávno jeden takový chlap jako hora, člověk by si ho skoro lekl, jo. Byl to hrlejář, prostě chlap, který měl 1,90 m, holohlavej, prostě namakanej a on měl problém se seznamovat. A my jsme se viděli asi 5krát a to byl můj takový hodně zvláštní případ, protože my jsme se viděli asi po 3. a on mi říkal, že už si našel teda nějaké inzeráty, což mimochodem ty ženy jakoby nechtějí moc dávat inzeráty. Oni se jakoby bojí, že tam narazí na nějaký úchyly a tak dále, jak mi to říkají. A já jim vždycky na to říkám, a jak jste na to přišla, že to musí být úchylové? No kamarádky říkali, a já jsem říkala, kolikrát už jste to testovala? No jednou. Jo, a lidé často testují, zkouší, tak říkají jenom jednu věc, ale zkoušet je cesta k selhání. Když něco zkusíte, tak jenom to slovo samo o sobě, když si řekne já zkusím, tak vlastně podsouvá neúspěch. To je velmi jemná niance v oblasti hypnózy, že prostě slovo zkusím, když potřebujete přemýšlet o slovech, tak co to vyvolává? A já nevím, jak je to ve slovenštině, jo? Ale v češtině a v mnoha dalších jazycích to je takový jako možná to vyjde, ale možná to nevyjde. A to je vlastně oslabující věc. A lidi, když něco jednou zkusí a on jim to hnedka nefunguje, tak oni začnou o sobě pochybovat. Protože taky naprogramovali ve škole, že prostě když hnedka nevíte, když hnedka nezvládnete, tak prostě to s váma není v pořádku. Nám něco vysvětlili a příští hodinu jsme z toho psali písemku. To je naprosto nesmysl. Jo? Žádný sportovec, kdo z vás sportujete, tak nemůžete se nad něčím zamyslet a druhý den něco ovládat. Prostě to je přece trénink. To je trénink ve sportu, to je nejenom v tenise, nejenom v golfu, to je ve fotbalu. To je všude, trénujete se. A podobně potřebujete trénovat myšlení a podobně potřebujete trénovat, ale samozřejmě mluvení a potřebujete trénovat akce. To znamená, když bych se vrátil k tomu harlejářovi, tak on mi říká, že už si domluvil rande a že dokonce s 2 nějak přes inzerát a že bude, já nevím, o víkendu. No a přišel mi na 4. setkání a já říkám, jaký bylo rande. A on se na mě podíval a říkal, no já jsem tam nakonec nešel. A tak jsme se domluvili na tom, že teda teďka už to rande opravdu vyvolá, protože já mu říkám, helejte sem. Já samozřejmě můžu dělat moc věcí, ale aby se to zachytilo ve vašem nervovém systému, když to tak jako extrémně zjednoduším, tak nejde jenom o to, že já vás hypnotizuju, ale vy musíte mít reálnou životní zkušenost a až mi příště přijdete a řeknete mi, tohleto mi fungovalo, to bylo dobrý a tohleto potřebuji posílit, tak můžeme pracovat na tom posílení. Ale když nebudete mít tu reálnou zkušenost, bude jenom ta teorie, tak prostě nemáme co rozvíjet. To je jako sportovec, který by přemýšlel o tom, že posiluje, jo? Tak to taky moc fungovat nebude. Ale když bude posilovat a představovat si, jak chce vypadat a představovat si, jak chce třeba vítězit, to už je jiná věc, hodná kombinace. Jo? No jenomže představte se, on mě přišel na 5. sezení a znovu mi řekl, že na ty 2 rande nebo 3 dokonce nešel. A já jsem se na něj podíval a říkám mu, dovolte si představu, že je rok 2017. Ono je to kdysi dávno, jo, tak teďka posouvám rok, ale dovolte si představu, že je rok 2017. A vy chodíte buď to ke mně
nebo k nějakému psychoanalytikovi, spíš, že ke mně chodit nemůžete opakovaně. Já nejsem psychoanalytik, ke mně přijdete 3x, 5x a většina lidí ode mě odejde s tím, že je to vyřešeno, ale potřebuji jednat. Dovolte si představu, že je o několik let později a vy sedíte u nějakého psychoanalytika nebo psychoanalytičky a vyprávíte, že jste znovu nešel na rande. A dovolte si představu, že rok 2018 a vy sedíte u někoho na psychoanalýze, nebo možná jste byl na kdejaký terapii, a znovu tomu terapeutovi, koučovi říkáte, že jste nešel na rande. A je rok 2020. A vy jste ještě neudělal akci. Jak se z toho cítíte? Jak vypadáte na váš život za pár let, kdy vy ještě nemáte ženskou? A on se úplně lekl. A začal mi říkat, no to je strašný. A říkám, OK. A proto navrhuji, že dneska je naše poslední sezení. A můžete za mnou nebo za jiným terapeutem přijít, až uděláte akci, protože my za vás tu akci neuděláme. Můžeme udělat moc. Já můžu někomu pomoct, aby třeba zhubnul, aby přestal kouřit. Ale musí udělat elementární akce. Musí si koupit třeba zdravou výživu. Jo, něco, co já za toho člověka neudělám, že to tělo potřebuje nejenom duševní stravu, ale ono potřebuje i prostě vhodnou jinou stravu. A ty věci je potřeba kombinovat. A je zajímavý se zamyslet, když se zamyslíte nad tím, co bude, když to bude. Co bude, když vy jste vzali všechny ty věci, co vás Michal učí, a ta budoucnost se odehrává tak, jak jste si naplánovali. Co bude, když to bude. A pak se, až to budete mít, zamyslete, co nebude, když to bude. Člověk může být velmi překvapený, když začne opravdu používat hlavu. Nejenom si říkat, co mi to říká za otázky. Protože já lidem kladu vlastně jenom otázky, které vytváří v hlavě myšlenkové toky. Pokud oni si to dovolí, pokud se nedovolí, to je jejich rozhodnutí, oni mi platí. To je jejich věc, že chtějí zaplatit a nic nedělat. Ale já velmi dobře vím, co se děje, když si dovolí jednat. Potom můžou prakticky cokoliv. A někdy je velmi smysluplný uvědomit si, co nebude, když to nebude. Co nebude, když ona nebude. A co bude, když ona nebude? A člověku to může trošku zamotat hlavu, ale právě proto je důležité se nad tím zamýšlet, protože to vám v hlavě, v mozku vytvoří úplně nové souřadnice. Není to jedna otázka, nejsou 2 otázky, jsou 4 otázky. A každá z nich v hlavě dělá něco jinačí. Mm-hmm. Jsou určité velmi jednoduché manévry. Každou chvíli u mě sedí mladý muž a říká mi, nevím, co si s ním mám povídat. A já jim jinými slovy, určitým způsobem vlastně se jich zeptám, a jak jste přišel na to, že máte mluvit jenom vy? Ve skutečnosti ty ženy rády povídají o sobě. A tak je důležité klást otázky. A on mi říká, no jo, já se jí zeptám, nechtěla bys jít do kina? A ona mi na to říká, ne, nechtěla. Já si tam, a nechtěla bys jít tam? A říká, ne, nechtěla. Ona je nějaká taková, já už nevím, o čem se s ní mám bavit. A já jim jemně říkám něco nešíního, neříkám vám. A opravdu si myslíte, že na tak debilní otázku vám můžu odpovědět ano? Každou chvíli, kdekoliv jsem, kde vidím nějakýho, jsem někde v obchodě, každou chvíli mi nějaký trouba, jenom nemyslící človíček, hodnej človíček, položí debilní otázku, můžu vám s něčím poradit? To je uzavřená otázka, na to se dá odpovědět jenom ano nebo ne. A oni lidé vůbec nevědí, jak mají myslet, protože myšlení je o otázkách. A když si zvolíte špatné otázky, budete dostávat špatné odpovědi. A když zvolíte správné otázky, tak budete získávat ta data, ty myšlenky, které potřebujete, abyste mohli dál lépe komunikovat. A tak je velmi důležité se zeptat, ne chtěla bys jít do kina, ale otevřenou otázkou, nebo otázkou, která nabízí více možností. Vy se můžete zeptat, chtěla bys jít do kina předtím, než půjdeme do vinárny, anebo půjdeme nejdřív do cukrárny, kde se ti tak posledně líbilo předtím, než půjdeme do kina.
A nejenom nabízíte možnosti. A když to řeknete citlivě, teďka jsme v jiném kontextu, teďka tady před mnou není žena, tak to nedokážu třeba tak intonovat, že to se vám zase podaří, až budete v reálném kontextu to zvládnout. Tak tím, že se budete takhle ptát, tak budete rozvíjet možnosti. Nebudete o tom půjdeš, nepůjdeš, ale kam půjdeš se mnou? Do cukrárny předtím, než půjdeme do kina? A nebo nejdřív půjdeme do kina předtím, než si budeme sednout na vínko? A pak to můžete rozvíjet v úplně jiných situacích. Pak se jí můžete zeptat třeba, mám tě políbit nejdřív předtím než? A nebo nejdřív předtím, než tě políbím? Dá se kouzlit. Vyvolávat představy. Vyvolávat emoce. Vyvolávat touhu. Vyvolávat wow, ten je jiný. Ten se mi líbí. To je zajímavý chlap. On mi naslouchá. To je jedna z důležitých hodnot, po které ženy touží. A když se naučíte správně ptát, když se naučíte správně klást otázky, tak dopředu taky zjistíte, jaké ona má hodnoty, co je pro ní důležité. A pak zjistíte, jak jste si podobní, v čem vám to bude fungovat lépe, v čem vám to bude fungovat skvěle. A někdy naopak vám to báječně pomůže se rozejít dřív, než byste začali něco vážného. Naopak, dneska máte ty možnosti, dneska máte celý svět. Dneska máte celý svět plný krásných žen. Žen je více. Jo? Nemáte jenom Slovensko, jakkoliv tam jsou krásné ženy, ale máte prostě větší akční rádius. Ale začněte na Slovensku a pak třeba uvidíte, no. Jak muži, tak ženy neumí klást otázky. Bojí se vyprávět a netuší, že stačí se vodě zeptat, aby ten druhý začal vám napovídat. Protože vy potřebujete v první řadě vědět něco o tom druhém. Ne říct všechno o sobě. Ale vhodně to prostě namíchat. A tak učím ty mladý muže, aby se vhodným způsobem ptali, nebo aby vhodným způsobem navazovali vztahy, nebo naopak, aby rozvazovali. To je třeba další věc, která je u těch žen, že oni jsou příliš dlouho u nějakého chlapa, u nějakého mizery a váhají. Oni by šli za tím třeba chytrým, citlivým chlapem, ale mají tam v hlavě něco jiného. A já si dokážu představit takovou strategii, když si přečtete třeba hru od Strause, že vlastně tam jsou různý takový způsoby, jak přijít k dívkám, přijít k ženám a zeptat se jich na radu. Ne, že vy jedete balit, ale můžete vyprávět příběh a říct, hele, můj kamarád prostě má vztah a já bych vás, holky, se chtěla zeptat. Jak vy se na to díváte? Jo? Ona říká tohleto, on říká tohleto. Pro ní je důležitý tohleto, ona říká tohleto. A najednou přijde chlap, který se ptá žen na radu. Taky není obvyklé. Jo? Mnoho těch žen, který ke mně chodí, tak se bojí doma jednat. Bojí se doma jednat, protože se báli už doma, báli se třeba táty, nebo já nevím, mámy, nebo obou. A teďka se bojí vlastně, jak na to bude reagovat ten partner. Já mám třeba paní na uklízení, je to prostě milá ženská, ale prostě ona uklízí a jí upadne železný příbor ne na zem. A on drží v ruce a jí upadne na kuchyňskou linku, on to dělá cink a ona udělá, měla se strašnou výchovu. A takových žen je velikánská spousta. A vy netušíte ani, jak jsou třeba krásný a jenom tím, že je neoslovíte, tak přijdete o to možnost setkat se s milou osobou, která prostě může naplnit váš život. A navíc, když ji ještě pomůžete prostě rozkvést a zbavit se bloků, tak ona pro vás udělá všechno. Dává to na smysl, Michale? Fantastické, ako teraz, ako si asi pravdepodobne na začiatku v rámci tých kurzov spomínal, že vyťahovať tie veci postupne nie je to najlepšie
na začiatok, tak ja mám pocit, že dokonca počas tohto webinára sa ti to podarilo, že išiel si postupne a tie najlepšie pecky si začal dávať teraz ako na záver, ako že by tie predtým neboli hodnotné, ale hodnotnejšie. Ja myslím, že chlapom to dáva zmysel, mne to dáva obrovský zmysel. Konkrétnejšie tieto veci, ktoré si hovoril o otázkach, komunikácii, uzavreté, otvorené, ako budovať spojenie, ako komunikovať s ňou ďalej, ako sa pýtať, ako dávať vlastne tie dve alternatívy aj toho pozvania, tak to riešim konkrétnejšie v programe Majster reči a Majster reči 2, keď vyjde práve dvojka. A povedal si už po tejto hodine by som len zhrnul, o čom sme sa bavili a povedal si veľa hodnotných informácií pre tých chlapov, ale sám viem, že napríklad môj ročný program trvá rok, niektoré kurzy trvajú niekoľko týždňov. Tiež si spomínal, že aj sedenia s tými tvojimi klientami trvajú niekoľko stretnutí alebo niekoľko minút, niekoľko hodín. Nie je to za hodinu, že pomôžeme tomu chlapovi zmeniť povedzme život, aj keď možno niekomu práve slova, ktoré si ty povedal vo webinári, môžu docvaknúť a práve tento webinár môže posunúť úplne inou cestou. A práve preto by som sa ťa chcel spýtať, že čo máš pre chalanov ďalšie, alebo s čím by si im ešte ty ďalšie vedel pomôcť mimo tohto webináru, pretože ako hovorím, v rámci tohto webináru môžeme im poskytnúť len obmedzený čas, obmedzené informácie, ale kde sa o tebe môžu dozvedieť viacej, keby ich zaujímalo niečo ohľadom toho kúzlenia, čo si spomínal, alebo niečo ohľadom tej angličtiny, ktorá tu tiež padla, alebo efektívnejšie učenie sa, kde sa na teba môžu nakontaktovať, alebo sa ti niečo spýta, alebo nejaký kurz teba absolvovať. Jasný, tak je možné se podívat na moje stránky, které mám na jméno, to znamená liborcinka.cz, to jsou moje poměrně nové stránky, staré asi, já nevím, něco přes roka půl a ty jsou taky nejnovější a potom mám svoje staré firemní stránky firmy Cetros, což je vlastně moje firma a Cetros je zkrátka, znamená to celostní trénink osobnosti, CETROS, to znamená cetros.cz. A tam je e-shop, tam je možné se podívat, já teďka nevím, kdy to kdo budete sledovat, to znamená, teďka tam děláme nějaké drobné úpravy, nejsou tam všechny produkty, já jich mám řadu, mám některé produkty na neurolingvistiku, tak jak jsem ji vlastně studoval u Richarda Bandlera, mám tam řadu programů, třeba speciálně tu paměť a zrychlené učení, třeba mě jenom teďka napadá, třeba jakkoliv to není kouzlo, tak určitě se dá využít vlastně ta super paměť se dá využít k tomu, abyste okouzlili ženy, protože ženy mají rády muže, kteří si pamatují. Jo? To znamená, vám to taky pomůže v té komunikaci si zapamatovat věci, zapamatovat si ty důležité věci. Takže pokud třeba zjišťujete, že se nevždycky pamatujete některé důležité věci, nemyslím jenom jména, pochopitelně, ale nebo se cokoliv dalšího, tak pro vás může být zajímavá ta super paměť. Mám tam některé produkty, které se týkají neurolingvistiky, mám tam nějaké hypnózy. Já nevím, co vás zajímá, protože každý jste asi trošku jinačí, takže se můžete podívat na ty webové stránky cetros.cz nebo liborcinka.cz. Možná ty byste tam mohl dát potom nějaký odkaz, bych ti třeba dal, nevím, to je myšlenka, nebo si to jednoduše zapamatují. V každém případě těch možností je prakticky nekonečno, protože, jak jsem říkal, já jsem se od kouzel dostal vlastně k tomu, že pomáhám lidem dosahovat opravdu nadstandardních výsledků. To znamená nejenom dělat něco lépe, a to je jedno, jestli to sport, jestli je to profese, jestli to podnikání, jestli to jsou vztahy, tak mě vždycky zajímají ty věci, které jdou dál než cokoliv jiného. Řadu věcí se můžete dozvědět i v té mé knížce Ovládněte svůj mozek, která, myslím, na trhu ještě je, jakkoliv vyšla v roce 2012, tak tam máte třeba tu kapitolu trošičku o neuromagii, máte tam taky trošku některé věci o paměti. Je to psané, ty programy samozřejmě mají tu výhodu, že tam jsou třeba, podobně jako tady u Michala, jsou videa, nebo alespoň tam jsou audia. Já se přiznám, že mám rád, když tam je hodně textů, protože ty texty se dají taky přečíst, to znamená nejenom ty videozáznamy, audiozáznamy, ale rád lidem dávám i ty texty, aby si mohli
rychleji vlastně připomenout věci. Jestli vás zajímá zrychlené učení jazyků, já se přiznám, že učím dominantně angličtinu, protože to je kromě čínštiny světový jazyk, takže pokud někoho z vás trápí angličtina, tak dokážeme dělat prakticky zázraky za velmi krátkou dobu. Chodí ke mně lidi na kurzy angličtiny s hypnózou, to jsou týdenní kurzy, kde ti lidé jsou v šoku, že vlastně za týden zvládnou více než jinými metodami za roky, což není zázrak, to je vlastně jenom opravdu špičková psychologie. Já nejsem jenom člověk, který se zabývá zrychleným učením, ale já jsem praktik. Mimochodem ty věci, které se týkají super paměti, nejenom, že jsem se zúčastnil vlastně soutěží, které byly zařazeny do světové mozkové olympiády, nejenom, že jsem se dostal do světové stovky, kdysi dávno, teda dneska už nejsem na žebříčku, prostě nejvýkonnějších lidí v super paměti, že už jsem z toho odešel, to chce taky samozřejmě trénink, ale to, co je mnohem podstatnější, tak je ta věc, že mám tu praxi ve vystupování, to znamená, když lidem pomáhám, aby dokázali mluvit na veřejnosti, nejenom třeba na to téma, o kterém jsme se bavili, ale třeba prezentovat se. To je jedna z nejdůležitějších vlastně znalostí nebo schopností umět se prezentovat, protože můžete to mít v hlavě jakkoliv srovnané, můžete mít jakékoliv myšlenky, můžete vymyslet cokoliv, ale pokud to neumíte prezentovat, tak prakticky jako kdybyste neexistovali. A ve vztahu k ženám je to velká škoda. Když se neumíte sebe prezentovat, tak zbytečně ztrácíte. Život se dneska prodlužuje, nebo ne dneska, ale poslední se prodlužuje. A zatímco za našich dědečků a babiček prostě platili určitý pravidla, tak dneska už prostě neplatí. Dneska můžete projít mnoha vztahy, než najdete ten úžasný. Mnoho žen, třeba kdybych to tak řekl, tak se snaží příliš rychle najít toho dokonalého muže. A tak dlouho o tom teoretizují, až potom ke mně přichází, protože už jim je třeba 30 nebo víc a pořád nenašli toho ideálního partnera, protože našli ty jinačí, kteří se prostě chovali standardním způsobem. A vy máte ohromující možnosti využívat to, co jsem vám tady řekl, to, co vám tady říká Michal, možnosti, které jsou, já mám ve zvyku se učit opravdu od světových špiček, to znamená, a to je taky důvod, proč spolupracuji s Michalem takhle, že nezabývám se jenom někým, kdo dělá takovéhle věci, z toho už jsem vyrostl, to už jsem taky prožil pár zklamání, protože jsem se setkal s lidmi, kteří jenom něco si načetli a Michal je tím příkladem toho skutečně praktika, člověka, který ví, který není teoretikem, který neokopíroval pár knížek, ale opravdu to umí. A s takovými lidmi já spolupracuju a o takových já se třeba učím. Tak to využijte, protože je pravděpodobné, pokud se budete chovat moudře a budete moudře pečovat o své tělo, takže tady budete do 90. No a mám klienty, kteří přichází a je jim třeba 70 a mají starost o svůj sex. A to je naprosto v pořádku. Je naprosto v pořádku prostě mít prostě člověka, mít prostě bytost a žít spolu. A ne prostě jako se trápit roky nebo desítky let tím, že nejste dostatečně dobří. Když budete jednat, tak si najdete nějakou partnerku, najdete si někoho, kdo vám bude nejenom vyhovovat tím, že bude příjemná, a to bych řekl, že je nejdůležitější. Asi závisí na vašem žebříčku hodnot, ale pro mě je důležitá, milá, usměvavá žena, která má podobný žebříček hodnot jako já, než to, že vypadá jako modelka, ale v hlavě má prostě, netřeba se bavit, jo. To nejsou jenom vtipy o blondýnkách, samozřejmě černovlásky, ne, ženy to nemají v hlavě srovnané, ale nemohou za to principiálně. A vy můžete být těmi kouzelníky, kteří jim dají smysl do života. A dejte ho nejdřív do svého života a pak ho můžete vnášet, prostě zevnitř ven ho můžete přinášet jinam. Máte před sebou desítky let úžasných vztahů. Perfektné, Libor. A ja len k tej super pamäti a potom dám ti ešte slovo na záver, aby si sa s chlapmi podelil. Už možno teraz môžeš rozmýšľať nad jedným typom, ktorý možno tebe, alebo jedna myšlienka, ktorá rezonuje celým tvojim životom, a ja sa skúsim podeliť o tú super pamäť s chalami a s príkladom, ako som to ja využil. Áno, to, čo hovoríš, je
perfektné aj na akési zaujatie tej ženy, alebo v úvodzovkách ohúrenie a ten pattern interrupt, urobiť niečo, čo v živote žiadne chlapenie nespravil, tak v rámci nejakého doťahovania sa som povedal, že mi môže dať 30 vecí, ktoré 30 rôznych podstatných mien, 30 rôznych hlúpostí, ktoré by som si zapamätal do 5 minút a ich poviem presne v tom istom poradí, ako ich ona vymenovala. Tak začala menovať 30 vecí, niektoré abstraktné, niektoré konkrétne. A ja som využil práve techniku pamäťového palácu, bolo to nejako pred 3 rokmi a do 5 minút som jej zreprodukoval presne všetky tie slovíčka, ktoré povedala v poradí a aj to znamenalo, že potom to pokračovalo ďalej a písala ona sama mne prvá, chcela ma prvá poboskať a bola to jedna z tých detailov, ktoré znamenali ten výsledok. Takže tie pamäťové techniky a tá super pamäť je perfektná, určite chalanom odporúčam, aby sa pozreli aj v rámci toho e-shopu cetros.cz a aj práve na toto a dole pod týmto videom im nechám odkaz, aby sa tam oveľa jednoduchšie preklikli a pozreli si z môjho odporúčania minimálne na tú super pamäť a na efektívne učenie a ďalej kľudne aj na tú angličtinu a ďalšie veci, ktoré tam máš, aj NLP, pretože aj NLP som sa v rámci nejakej menšieho vzdelávania kedy si zaoberal, ale viem, že ty si na to ako odborník v rámci Čiech a jedna z naozaj špičiek a učil sa práve od Bendlera, ktorý je zakladateľom NLP. A takto na záver, posledné slova predtým, než sa rozlúčime s chlami. Jednu myšlienku, jeden tip, ktorý možno využívaš ty vo svojom živote, alebo chcel by si, aby keď už nič iné, tak toto by malo byť to, čo bude v nich rezonovať a možno im pomôže zmeniť ten život. Máš niečo také? Já hodně přemýšlím, protože těch věcí je spousta. Já samozřejmě nejlépe reaguju na ty lidi, který vidím, s kterými si povídám, kdy znám tu konkrétní záležitost. A velmi často končím sezení následujícími slovy. Rád bych se vás teďka zeptal, a vy jste mě naslouchali. Co vaše hlava teďka ví o tom našem setkání? Co ještě ví vaše hlava? O tom čase, o tom povídání tady já a Michal. Co vaše hlava o tom ví? To je přibližně hodině a čtvrt, nevím, kolik to přesně trvalo. Co ještě ví vaše hlava? A opravdu o tom přemýšlejte. A je důležité o tom přemýšlet, a třeba si to napsat na papír. Když je to setkání, tak já ty lidi to nechám samozřejmě pojmenovat, tady se vás ptát nemůžu. A teďka, když si uvědomíte, co víte, co vaše hlava ví, tak bych se vás rád zeptal, co ví o našem setkání vaše srdce. Co opravdu vnímá, cítí vaše srdce. Po té hodině a čtvrt. A co ještě ví? Je důležité tomu dát prostor. Uvědomit si, co cítí vaše srdce. A co ještě? A když si teďka uvědomíte, co ví vaše srdce, byl bych rád, kdybyste se teďka zeptali svého žaludku, svého břicha. Co vaše střeva, co vaše břicho, co váš žaludek teď vnímá u tom našem setkání. A vím, že to zní zvláštně. Ale zároveň vím, že nejste jenom logické myšlení. Doufám, protože to by to bylo velmi těžké se seznamovat s ženami. Tak si tak říkám, co vaše břicho teďka ví o tom našem setkání. Co vnímáte, co cítíte. A co ještě?
Jsou věci, které se nedají vyslovit, protože ty nejlepší věci v životě nebo ty nejvýznamnější věci je někdy obtížné pojmenovat. A proto ženy někdy nedokáží. A podobně i muži někdy nedokáží popsat svoje pocity. Ale je důležité je aspoň do nich jít. Když si teďka uvědomíte, co vaše hlava před chvíličkou zvažovala, co vaše srdce, co vaše břicho, co teďka v tomto okamžiku, po tomto všem, ví vaše hlava teď. A buďte u toho. Co ještě ta vaše hlava teďka ví? V tom veškerém poznání. Co cítí teďka vaše srdce? Vy si tam sami dodáte pauzy, které potřebujete. A znovu se budete takto vciťovat. Co vaše srdce teďka ví? Ještě. Poté, co o tom můžete uvažovat znovu. A potom, co ví vaše břicho, vaše střeva, váš žaludek o tom našem dnešním povídání. A ještě nemusíte vědět, co všechno se vám bude zdát. Že když jde člověk spát, tak sny neplánujeme, že? A tak nemusíte vůbec vědět, co se vám dneska bude zdát. Nevíme si před půlnocí, po půlnoci, jaký přijde sen. Schválně dovolte si teďka zavřít oči. A nechte všechno prolnout. Poznání. To, o čem jsme tady povídali. Uvažování. Závěrečné. Nechejte to proniknout do všech buněk vašeho těla. A až to budete mít, vyberte si jednu maličkost, jednu úplně malinkatou věc, jeden úplně ten nejmenší možný krok směrem, kterým chcete jít. Zamyslete se nad tím. A nechejte ho proniknout do celého vašeho těla. A opravdu nevím, jak vás to překvapí. Ze spánky. Je fází, kdy tělo je nehybné, ale mysl je pohyblivá. Kdy někdy se dokonce jemně chvějí víčka v té REM fázi spánku. Kdy spíte a netušíte, co přijde. Nevím, který sen bude o našem setkání, ale vím, že jeden sen, možná ten první o našem setkání vůbec, ale vůbec nebude. Jeden sen bude o našem setkání, ale něco tam bude jinak. Opravdu nevím, co přijde jako bonus tomu všemu. A jeden sen, možná ten třetí sen, bude o vaší budoucnosti. Možná se ráno probudíte a vůbec nebudete vědět, že se vám to zdálo, protože člověk někdy rychle vyskočí z postele, otevře oči a zapomene na to, co se mu zdálo. A to je fajn. Protože když člověk zapomene na to, na co se tělo připravilo, tak potom někdy naprosto překvapivě začne jednat. A tak už jsem to mnohokrát zažil, že si přečtu nějakou knížku, přečtu si něco, nějaký tip, slyším něco a potom se setkám s nějakou ženou a najednou naprosto spontánně to použiju. Neřeknu to hnedka na poprvé dokonalé, ale řeknu, teďka jsem nedávno četl a docela mě to zaujalo a vyprávím. A je úplně jedno, že jsem udělal nějakou chybu. Prostě naslouchá. Naslouchá mému hlasu, protože hlas je velmi důležitý. Tak kultivujte i váš hlas. Hrajte se s hlasem. Buďte hypnotizéry, protože hypnotizéry bez tak jste. Každý člověk je hypnotizér, ale je velký rozdíl mezi tím, jestli je průměrný, anebo je skvělý. Jestli je to ten hypnotizér, který nechtí sám sebe zhypnotizuje do neúspěchu, protože takových je spousta, anebo jestli to otočíte. A je skvělé to otočit teď. A ještě nemusíte vidět, co všechno dál bude vidět vaše hlava.
předtím, než to prožije vaše srdce, aby to potom vnímal váš žaludek. A potom najednou zjistíte, možná jednoho dne, nevím, jak vás to překvapí, že si rozpomínáte na to, jak jste naprosto uvolněně, bez těch dřívějších pocitů v žaludku, bez toho stísnění, naprosto uvolněně si povídali s nějakou ženou. Může přijít zapomínání na to předcházející, na to málo důležité. A najednou tam jste úplně z jiných důvodů. A netušíte, jaký kontakt navazujete, jak se rozvíjí. Jak můžete vytvořit báječný život nejenom pro sebe, ale i pro ní. Skvělé na tom je, že nevíte, jak se to bude dál rozvíjet. Je zbytečné se ptát, protože vtipy se nevysvětlují, že? Jsou zvláštní chvíle. Sedím s lidmi a lidé nevědí, co si myslí a je to báječné. Protože vědomé myšlení je něco jiného než to vnitřní. Netřeba vědět, že jste mnohem více, než jste si mysleli vědomě. A konec hypnózy. Teď. Super. Ja som dúfal, že takéto niečo si budem aj ja môcť zažiť, aj chalani práve na konci tohto webináru s hypnoterapeutom Liborom Činkom. A ja som rád, ja som naozaj vďačný, Libor, že si prijal moje pozvanie a to sme sa prakticky ani moc dobre nepoznali ešte, keď si prijímal toto pozvanie a mali sme možnosť sa trochu bližšie spoznať, keď sme boli na dovolenke partnerov v Mexiku. A ja verím, že do budúcna sa budeme vidieť a poznávať častejšie, lepšie a lepšie a spolupracovať na rôznych bázach, na rôznych formách. A ja vnímam tvoju prácu a vnímam tvoje poslanie a to, čo robíš a určite odporúčam chalanom pozrieť sa na tvoju prácu a akúkoľvek oblasť, ktorú si vyberú. Či už to bude tá knižka, či už to bude tréning angličtiny, či už to bude pamäťové techniky, alebo možno aj tie kúzelnické veci, o ktorých sme sa bavili na začiatku, tak nejaký prínos a nadštandardný prínos a tie výsledky im to určite prinesie. Ja som vďačný ešte raz, že si prijal moje pozvanie, že sa tu v rámci hodiny aj niečo cez štvrť podelil s chlapmi o svoje naozaj 20, niekoľko, 30, 40 ročné skúsenosti. 47, keď už to, alebo 48, keď to už takto mám povedať. A verím, že v nejakej forme niekde na budúce opäť niečo spolu spravíme a bude to mať pre chlapov aj koniec koncov obrovský prínos. A budu se těšit. Možno na nejakom živom seminári spoločne. Kto vie? Určitě rád. Super, tak chalani teraz... Napadá do budoucna. Hypnobalení. Áno, a my sme sa bavili aj v Mexiku. To je také, teraz už také úplne na záver. Pre chalanov, že v rámci tohoto magic balenia, nejaké tie triky kartové alebo s tými vecami, takže určite s Liborom spolupráci niečo prinesieme, hypnobalenie, tie triky na tých kúziel a ešte o Liborovi budete určite počuť, minimálne cez mňa. Že pekný večer, Libor, tebe, pekný večer, alebo pekný deň, alebo pekné ráno, v akýkoľvek dobe to chlapi pozerajú, počúvajú. A verím, že možno práve tento webinár bol pre chalanov ten life changing a nejaký ten moment si z toho odnášajú, ktorý im pomôže dosahovať tie nadštandardné výsledky. Dívejte se na ní, dívejte se uvolněně skrz ní
a dávejte jí tu důvěru, její výjimečnosti. A myslete to upřímně. Dělejte to jenom, když to cítíte. A mohou se dít zajímavé věci. A dále něco dalšího třeba na našem skutečném reálném setkání. Takže mějte se krásně. Ahojte.